Prima uvádí Uta Danela, tajemství naší lásky. V noci se mi zdál sen, že tvůj otec konečně opravil ty staré hodiny. Ludvíku, zbláznil ses. Sedni. Tvůj otec byl dobrý jachtař. V životě nepochopím, jak se to mohlo stát. Já to taky nechápu. Před rokem bylo jezero tak klidné jako dnes. Přestaň. Prostě se nudí. Sedni si, prosím, Ludvíku. Prosím? Pojedeme, jo? Jo. Kde zase je? Ludvíku? Haló, Ludvíku? Tak pojď sem, prosím. Ludvíku! Ten uvidí, až ho chytnu. Stejně zas bude smět na gauč. Zas dostane pamlsky a ty ho poprosíš pokaždé, když budeš něco chtít. Ludvíku! Ludvíku! Je dobře, že zase plachtíš. Cože jsi říkal? Dobře, že konečně zase plachtíš. Já jenom chystám člun pro senátora. Benedikt je tady? Ano. A zůstane tu. Tak to je výborné. Co, Ludvíku, ty jeden starý tuláku, ty máš hlad? No, taky něco dostaneš. S tím psem je to pořád dokola. Francisko? To vždycky zabere. Vždycky? Jo, skoro vždycky. Ludvíku! Zdravím, paní Vízrová. Ahoj, Franci. Dobrý den, pane faráři. Váš uprchlík se schoval u nás. Ahoj, Martine. Ahoj, Lilo. Franciško? Martine, to už je doba. Děkuji, pane faráři. Naschledanou. Naschle. Martine, stav se někdy u nás. Jo. A požehnaný zbytek dne oběma. Děkujeme. Posaď se. Jedeme domů, tak. Jestli si chceš promluvit, Martine, myslím o tom, co se s tebou děje. Dům Boží má dveře vždycky otevřené. Já na rozřešení ve zpovědnici moc nedám. Říkám, promluvit si, ne, že se máš vyspovídat. Antone, jsou duše, které ani ty nespasíš. Co se děje, mami? Haló? Jak si ho mohla pozvat, aniž by ses zeptala? Myslíš Martina? Co je na tom tak zlého? Nic. Ale jeden z vás musí udělat první krok. Já jsem první krok udělala. Po Robertově smrti jsem Martinovi volala aspoň 10krát. On se neozval nikdy. Pan advokát neměl čas. Nebo se spíš nechával zapírat. A já si myslela, že je přítel. Ale vy jste přece byli přátelé. Táta, ty, Martin, Julie. Vždyť jste byli pořád spolu. Celé roky. Martin a Julie měli spolu vlastně něco? Nesmysl. Podle mě Martin nikdy nepřekonal rozchod se svou ženou.
Spíš se teď nedokáže vypořádat se smrtí táty. Jen si to představ. Někdo spadne před tvýma očima do vody. Tvůj nejlepší přítel. A ty nic nezmůžeš. S tímhle se člověk nemůže smířit. Jo. Nejspíš máš pravdu. Přesto... Vždyť máš mě. To mám štěstí. 10:30. Musím do krámku. Jinak mi zas Henry dá co proto. Pozdrav ho ode mě. Jasně. Dobrý den. Tak, hodinky budou hotové pozítří, pane Bordine. Děkuji. Benedikte? Ahoj, Francisco. Od kdy pak jsi zase tady? Od včerejška. A už mi nejdou hodinky. Asi znamení. Vzpomínáš ještě, jak jsme tehdy tady v krámku zastavili všechny hodiny? Mysleli jsme, že když zastavíme čas, zbyde ho víc na hry. A tvůj táta se naštval, co? Jak koukám, o našeho zákazníka se už postaráš sama. Ne, ty jsi tu hodinářský mistr. No? Rád tě vidím, Franci. Zůstaneš díl? Mám to v plánu. Nastupuju do otcovy kanceláře. Tak jo. Jo. Tak zatím. Měj se fajn. To byl Benedikt. To byl ten Benedikt? No jo, tak na to bych určitě sám nepřišel. V dětství byl moje všechno. Můj hrdina, můj velký bratr, nejlepší přítel. Jo. To si mi vyprávěla už aspoň 1000krát. Ale jeho hodinky budou mít v každém případě velké štěstí, jestli je budeš opravovat s takovou dávkou citu. Můj milý, jak říkám, ty jsi tu hodinářský mistr. A jsem jim rád. Francisco, já chci ti už dlouhou dobu něco říct. Zdravím, paní Vízrová. Dobrý den. Doporučený dopis. Jeden podpis, prosím. Tady dolů. Díky. Hezký zbytek I dne. vám. Naschle. Ne. Co se stalo? Z domovní zprávy. Chtějí strhnout dům. To přece nemůžou udělat. To je výpověď. Ale vždyť první nájemní smlouvu uzavřel už tvůj pradědeček. Jo. 1879. Francisco, já... Teď jsi odešla, co tu zase děláš? Mami, ty hodiny už rok nefungují, konečně je opravím. Chtěl to udělat táta. Necháme to, jak to je. Nevíš, kde táta mýval nájemní smlouvu ke krámku? Myslím, že v sekretáři. Nedáš si párek? Ohřála jsem párky. Díky, nemám hlad. Ludvíku, pochop to konečně. Ty jsi jenom pes. Tolik nesním, mami. Díky.
Co pak, nějaké potíže? Něco se tu přece jen změní. Občas, když nemohu spát, vidím před sebou tvého otce. Jak tu sedí v dílně se svou lupou. Opravuje ty nejjemnější hodinové strojky tak trpělivě. Naprosto ponořen do práce. Jako by se zastavil čas, Víš, Francisco, až přijdeme o ten hodinářský krámek, pak... Myslím, že potom zemře tvůj otec podruhé. Nedělej si starosti. Zajdu hned za Martinem. Za Martinem? Vždyť si viděla, že s námi nechce mít nic společného. Mami, Martin je ten nejlepší advokát v okolí. A pomůže nám, tím jsem si jistá. Francisco, ta věc vypadá beznadějně. To nemyslíš vážně? Ten krámek se už přes 100 let pronajímá výhradně naší rodině. Nemůžou nás jen tak vyhodit. Ano, samozřejmě. Můžete podat žalobu, ale bude to stát čas, nervy a nakonec to vyústí ve směr a vy přesto o ten krámek přijdete. Raději se podívejte po jiném. Martine, potom už to ale přece nebude naše hodinářství. Bude to jen jakési hodinářství. Je mi líto. Martine, prosím. Krámek nám musí zůstat. Já bych s tím asi dovedla žít, ale Lilo, ten krámek je plný vzpomínek na mého otce. Já teď mám klienta, vážně musím jít. Martine, teď nemluvíme o jakémsi klientovi. Mluvíme tu o mém tátovi. Byl to tvůj přítel. Francisco, co se děje? Nevidím tu žádnou šanci. O co tedy jde? Tady. Dneska to dorazilo. A kde je ta smlouva? Ta je u toho. Těch musí být ale víc. Krámek máte řadu let, nájemních smluv musíš mít Já víc. jsem našla jenom tuhle. Ta je přece už 5 let stará. Je od nových vlastníků, sepsali novou smlouvu. Podle které vás můžou vyhnat. Potřebuju všechny podklady, Francisco, abych si udělal představu. Možná v krámku. Lilo! Jak to, že pracuješ na zahradě? Chtěli jsme jít plavat. Tašku mám dávno zbalenou. Kéž bych na tebe jednou nemusela čekat, pojď. Většinou čekám já na tebe. Dneska budeš řídit ty. Já neřídím. Aha, protože je pohodlnější, když tě vozí Franciska. Ale ta to dělá ráda. A předtím dělal všechno Robert. No a co je na tom zlého? Že jsi vůbec nevšimla, jak moc se s během těch roků stala nesamostatnou. Ty jsi úplně samostatná. Jenže jsi sama. Je mi líto, Julie, ale nic o tom nevíš. Ty myslíš o tom, jaké to je přijít o milovaného člověka? Vést manželství je holt něco jiného, než mít jen aférky. Tak. Ahoj, Henry. Dobrý den. Zdravím vás. Benedikt nám pomůže. No tak, zatím opatrně. Nejdřív potřebujeme víc podkladů a pak nápad. Jo, nevíš, kde by mohly být staré nájemní smlouvy? Ne, to netuším.
Tak jdeme hledat. Koukneš se tady? Ano. Benedikte, prosím, projdi to. Jasně. Ne, počkej, možná budou tamhle v sekretáři. Myslím, že něco mám. Tady, z roku 1879. Možná bychom to měli zarámovat a pověsit. Tady jsou i staré články z novin. Ne, ten je o mém prapradědečkovi ze dne otevření. Franz Wieser není jen hodinářský mistr, Franz Wieser je mistr hodinek. A tady stojí, že opravoval hodiny na věži. Památková péče. A co je s ní? Budovy, jež jsou památkově chráněné, nelze strhnout. Tady je můj prapradědeček. Ale co by se mělo na tomhletom domě chránit? Stavební styl? Vždyť ten, kam oko dohlédne, není zajímavý. Dům je prostě jen starý. Jo, to máte nejspíš pravdu. Ale něco nás musí napadnout. Francisco, rád bych slyšel všechno, co víš o historii vašeho krámku. Jo, jasně. Henry, ty se beze mě obejdeš, Jo. Tak naschle. Děkuju. Pokusím se najít řešení, Francisco. Ale měla bys počítat i s variantou, že o hodinářství přijdete. Bylo by to tak moc zlé? No a co bude s tvým dávným snem obeplout svět? Vzpomínám si, jak ses udělala starší a propašovala ses v kurzu jachtingu do mé skupiny. Chtěla jsem si udělat jachtařský průkaz s tebou. No, však bychom se mohli projet. Já už neplachtím. Však víš, kvůli mámě. Benedikte, musíme to dokázat. Jestli přijde o krámek, to by nezvládla. A ty, Francisco? Co chceš ty? Já... To snad ne, Ludvíku! Dělej, pojď k noze! Ten pes pořád neposlouchá. Ludvíku! Ludvíku! Hej! Pojď sem, ty lumpe! Pojď sem, kamaráde. Sedni si. Co pak je? No, tady, ano. Moc hodný pejsek, přesně tak. Zůstaň hezky sedět. Ano, tak. A mám tě! Nezlob se. Ani jsem netušil, jak mi chyběl tvůj smích. A kvůli tomu musíš padat do vody? Kvůli tobě udělám cokoliv. Ale teď mám hlad. Co zajít na večeři? No... Mám v autě něco na převlečení. Tak co? Jdeme? Jo. Tak už máte taky padla? Jasně, měla jsem končit už v 5. Slečno Zuzi! Asi už je moc pozdě, že? Pokud máte na mysli čokoládový dort, tak ano. Dnes zřejmě nemám šťastný den. Tak s Bohem. Můžeme se rozdělit. Vážně? Pojďte. Rád. Sedněte si, já dojdu ještě pro druhou vidličku. Díky. No ano, myslel jsem si, to už jsem hovořil s vaším kolegou, ano.
Jde o to, že ten krámek je hodně starý, ano? Jo, děkuji. Nejdřív syn a pak ještě otec? Tak posaďte se přece. Díky. To je vážně moc milé. To jen proto, že jste taky milí. Klidně to řekněte. Jsem nudný. Tak jsem to ale nemyslela. Chtěla jsem říct, že jste velice milí. Myslím, jako skutečně. Teda vlastně jsem chtěla říct, že... Milí, no, to se neomlouvejte. Já ženám připadám prostě... milý. Vy se zřejmě v ženách moc nevyznáte, že ne? No, řekl bych to takhle. S komplikovaným hodinovým strojkem si poradím líp. Ne, já, prosím. Ne, prosím, vy. Moment, počkejte chvilku. Počkejte, tak. Lahodné. Musím ještě zavolat matce. Čekala by na mě s večeří. Tak jí zavolej. Máš u sebe telefon? Pardon. Svůj jsem nechala v hodinářství. Jasně, je za sedadlem. Obsazeno. Přestaň mě pořád vychovávat, Julie. Prostě nechci řídit auto. No proč? Protože mám báječné kolo. A taky 2 zdravé nohy. Navíc ty problémy s parkováním. A teď už nemám čas. Za chvíli přijde Franciska a já jsem ještě ani neprostřela stůl. Julie, já vím, že to se mnou myslíš dobře. Ne! Ne, vážně si to nerozmyslím. Tak ahoj, Julie. Tady to je. Prosím. Děkuji. Neodpověděl jsi ani na jediný můj dopis. Ale navštěvoval jsem tě mezi semestry. Ano, na to si vzpomínám. Já se na tebe těším jako blázen a pak z tvého auta vystoupí ta blondýna. A mě si dal do ruky toho medvídka. Na to už si nevzpomínám. Za to já ano. Ona byla oblečená do sexy hadříků a já tam stála a v ruce držela plišáka. To je mi líto. Jo, taky jsem se litovala. Byla jsem do tebe blázen. Fakt? A teď? Je méďa na půdě. Cože, na půdě? Jo, toho prachu na něm. A od chvíle, co jsi do mě byla blázen, jsi měla přítele? Jo, hodně. A dneska? Henryho. Henry je tvůj přítel? Nejlepší přítel. Aha. No ty už si tu nebyl. Ne. První dopis pro tebe. Milá Francisko, co znamenám pro tebe teď? Máma na mě čeká. Můžem zaplatit? Jasně.
Zase jsi doma. Tak, No, takže brzy ahoj. ahoj. Nezlob se, mami. Ale viděla jsi, Benedikt je zase tady. To je dobrý. Jen škoda, že Kyš vystydl. Pokoušela jsem se ti dovolat, ale bylo obsazeno a pak jsem zapomněla. To se nemění. Už jako dítě si zapomínala na všechno a všechny kolem, když byl Benedikt na blízku. Tak se hned neurážej. Já nejsem uražená. Mám radost, že jsi měla hezký večer. Jo, to jsem měla. Bylo to fajn být zase jednou spontánní. Fajn. Mami, nemůžu pořád myslet na to, jestli mě potřebuješ. Nebo jestli je to, co dělám dobré, taky pro tebe. Vždyť je to hezké být tu jedna pro druhou. Ano, samozřejmě, že je to hezké. Už ses mi omluvila. Tak to nech být. Byla bych ti vděčná, kdybych mohla vést svůj vlastní život. Dobrý večer. Ty ses byl koupat? Jo. Tak se tím hodinářstvím zabýváš? Ochrana památky mě taky napadla. Bohužel na tomhle domě nic cenného není. Jenže u ochrany památek nejde jenom o historii architektury. Zároveň jde taky o zachování svědectví o tom, jak naši předkové žili a jak hospodařili. A tuhle ochranu by si zasloužil i Františčin Krámek. Jasně, to by šlo, a když bude památkově chráněn, tak dům nemůžou zbourat. Mohli by ale chtít, aby se přestěhovali. No možná ne, pokud jim člověk vysvětlí, že to byl během dovolené s hodinkami Richard Wagner, nebo Oskar Maria Graf, nebo jiní umělci, malíři, němečtí spisovatelé, kteří bydleli kolem jezera. Je možné, že všichni tihle, nebo aspoň některý z nich, byli přesně na téhle adrese. No a co když tady byl i král Ludvík? Je to dokázáno? No, jenomže ani vyvráceno. Hodinářství Vízr bylo až do počátku minulého století jediné u jezera. Znám pár lidí z památkové péče, jednomu jsem volal. Já myslel, že s tou věcí nechceš nic mít. Ty dvě ti asi nejsou tak lhostejné, že? Dobrou noc, chlapče. Ať se ti daří. Uvidíme se u snídaně? Budou tady každou chvíli. Už opravil Benediktovi hodinky? Ale samozřejmě, že ano. Vždyť pan advokát je konec konců náš zachránce v nouzi, he? Bez Benedikta by trvalo věčnost, než by se ti z památkové péče vůbec ozvali. Pozdrav Bůh. Franci, hodiny na věži neodbyly poledne. To by tak bylo, aby lidi zmeškali nedělní mši nebo posezení v hostinci. Já se podívám, co se stalo. Díky, Franci. S Bohem. Ano, s Bohem.
Jak víte, pánové, žijeme v době, v níž nás pořád zahlcují nové věci. Pozdrav Bůh, Benedikte. Zdravím, pane faráři. Takže nás zahlcují nové věci, ačkoliv jsme ještě ani pořádně neporozuměli těm starým. A proto je tak důležité uchovávat a uctívat památku těch, od nichž se učíme, jež milujeme, i když dávno odešli. Po vás. A zdar, pozdrav Bůh. Tohleto hodinářství, pánové, uchovává vzpomínku na všechny, co si zde nechali opravit hodinky. Byli to nejen místní, ale i Oskar Maria Graf, narozen u Starnberského jezera. No a samozřejmě také král Ludvík. Především ale toto hodinářství uchovává svědectví o řemesle, které dnes už neexistuje. Přesně. A co čas skutečně znamená, popsal hodinářský mistr Robert Wieser takto. Je naší minulostí, naší přítomností a naší budoucností. Kým jsme byli a kým budeme. Vašimi zákazníky byli Oskar Maria Graf a král Ludvík? Můžete to dokázat? Tady, paní Wieserová. Natahovací kapesní hodinky. Dávné dědictví. 18. století. Tedy je třeba je zrestaurovat. Dejte si na čas, paní Wieserová. Nechte si je tady, jak budete potřebovat. Kolego? Naschledanou. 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 Naviděnou. Díky, Benedikte. Poděkuj mému otci. Tvému otci? Mhm. Tak, už zase fungují. Někdy tu jenom tak stojím a pozoruju, jak se ten strojek pravidelně pohybuje. A pak si představím, že se tak houpá už stovky let a bude se houpat dál. To mi dává takový pocit věčnosti. No, já mám teď taky trochu pocit věčnosti. Tak. O? Hodiny už fungují. Ano, však jsem to slyšel. Díky, Franci. Za málo. Benedikte, asi tě budu vídat častěji. No jistě, vaše kázání mi chybělo. No. Na mou duši vaše kázání jsou výjimečná. To výjimečné spočívá ve všedním hochu. Tak tedy mějte se, vy dva. Zatím, pane faráři. Naschledanou. A opět jsou to mladí, kteří snad napraví to, s čím si staří neuměli poradit. Návštěva. Jak se ti líbí? Vypadá krásně. Zbývá upravit vnitřek. Martine, chtěla jsem ti poděkovat. Dnes tu byly z památkové péče. Nestojíme si zle. No, uvidíme. Neměli bychom ti pomoct? Ne, to musím udělat já sám. Celý on. Všechno vždycky musí sám. Tak zatím. Zatím. Měj se, Martine. Ty taky. No vidíš, tak zlé to nebylo.
No božínku, vy umíte číst myšlenky? To zase nebylo tak těžké. Chcete vždycky čokoládový dort. Přestože je tahle naše specialita oblíbená spíš u žen než u mužů. Vážně? Je to snad narážka na mou jemnou povahu, na mou ženskou stránku? Možná. Aspoň tak nejste jeden z těch tvrďáků. Jak to? Já se domníval, že ženám se líbí, když jim muži řeknou, o co jde. Takhle nějak? Napřed jsem já, kotě, pak hodně dlouho nic, a pak někdy ty, ale jen když máš šťastný den. Přesně, pořádný chlap si holt rád hraje na vůdce smečky. Ale vy, Henry, vy jste jiný. Vy se dokážete vcítit, umíte naslouchat. Přece jen ten, co chápe ženy? A přesto jistá znamení číst neumíte. Když vy ženy to děláte mužům tak složité. Tak já to teda zjednoduším. Šel byste se mnou dnes do kina? Já to teď vlastně myslel jen teoreticky. A já to zase myslím prakticky. Dvacet let jsem neřídila, to nikdy nezvládnu. Jasně, že zvládneš. Zařaď vyšší rychlost. Proč? Vždyť jedu dost rychle. Do toho, no, zařaď. Spojka. Pozor! No, vidíš. To Francisku tak omezuju? Jsem tak otravná? Ale jestli oni teď přijdu, jestli odejde... Ty o ní nepřijdeš, jestli odejde. Přijdeš o ní, když zůstane. Bez Francisky, co mě čeká? Někdy se cítím tak stará. Starý je člověk tehdy, když už v nic nedoufá a jen vzpomíná. To kdysi řekl někdo slavný, už nevím kdo. No jasně, je to těžké, pokud je člověk sám. Ale umět to být sám je něco moc hezkého. A jsem si naprosto jistá, že už brzo sama zjistíš, kolik je v tobě ještě naděje a síly. No tak, zkus to ještě. Jak to, že nechce jet? Ruční brzda. Tak tam dej tu dvojku. Já řídím, páni. Já řídím. Já řídím. Já dobře řídím. Tak jsem se necítila už hodně dlouho. Tak... Dobře. Svobodně. Konečně si to zase ty. Jo, takhle se cítím. Teď bych se nejraději rozjela a jela a jela a jela stejně jako dřív. Ano, vzpomínám si na ty výlety do klášterního pivovaru. Cestou domů jsme soutěžili, která půjde rovněji. A náš hodný strážník, pan Huber, nás schválně přehlížel. To byly čas. Ale dnes už nemůžeme řídit ani jedna. To by tak scházelo. Podrž to, brnknu Francisce, ale to pivo si vypiju. Ne, vezmeme si taxi. Nebo taxi, jo, taky dobrý nápad.
Poslyš, mezi tebou a Martinem je vztah zase takový... Jako dřív to ne. Franciska se o to pokoušela, ale... Takové už to nebude. Takové jako dřív. Já to nechápu. I mobil si vypnula. Tohle nikdy neudělala. Mami, víš, jak jsem se o tebe bála? Bezprostřednost není jen výsadou mladých. Jo, ale mohla se snad zavolat. Nebo jsi mi to udělala schválně? Myslíš, jak ty mě, tak já tobě? Ne. Do budoucna si už budeme říkat vždycky jen pravdu, ano? Fajn. Benedikt a já chceme se vzít. Buď šťastná, mé dítě. Lilo měla radost? Bezva. Cože, oslava u vás? Jo, zásnubní. Jasně, že přivedu otce. Ale ne, on přijde. Takže zítra ahoj. Kdo má zásnuby? Franciska a já. Franciska a ty? Ale vždyť se vlastně neznáte. Známe se přece od dětství. Vždyť si tady teprve několik dní a neviděli jste se celou věčnost. Když jsem ji zas uviděl, hned jsem si uvědomil, ano, to je ona. Benedikte, nechci, abys udělala chybu. Vždyť tohle není nic víc než sentimentalita. Jen malý sentimentální výlet do minulosti. Jste snad dospělí. Nechovejte se jako hloupí, naivní puberťáci. Franciska a já víme moc dobře, co děláme. Naše plány? Ty a já chtěli jsme tu vybudovat kancelář a v Mnichově otevřít další. A co tomu brání? Franciska? Zkus se s námi radovat. Vezmu si dceru tvého nejlepšího přítele. O co tu doopravdy jde? Zkrátka se mi to nelíbí, no. Ještě jednou. O co doopravdy jde? Nemůžete být spolu šťastní. Co to říkáš? Mohl bys mi vysvětlit, co tím myslíš? Chci konečně vědět, o co ti jde. Pořád si děláš výčitky, že jsi nedokázal Roberta zachránit? Byla to nehoda. A že se s Franciskou máme rádi, to s tím nesouvisí. Bude to jen malá zásnubní večeře. Lilo, Franciska a já. A byli bychom rádi, kdybys přišel.
Stále nás zahlcují nové a nové věci. Ačkoliv jsme ještě ani pořádně neporozuměli těm starým. Neustále nás zahlcují nové a nové věci, ačkoliv jsme ještě ani pořádně neporozuměli těm starým. A proto je velmi důležité uchovávat a také uctívat památku těch, od nich se učíme, jež milujeme, i když jsou již dávno. Připravují nedělní kázání. Buď zdrav, Martine. Řekl jsi, že si mám přijít promluvit. Tak jsem tady. Posaď se. Díky. Jak to, že mi přebývají 2 vidličky? Mami. Díky. Tak, teď už je tu všechno. Chybí vývrtka. Ubrousky. Přineseš ubrousky? Ano. Zvláštní. Před chvíli tu byly. Ludvíku. Promiň, co jsi chtěla? Vývrtku, mami. A ubrousky. Pořád něco zapomínám. Proč ty jsi tak nervózní, hm? Já mám zásnuby. A to je jako pro matku něco všedního? S Martinem to nesouvisí, Ale že? hloupost. Mami, nechceš si vzít jiné boty? Jo. Ach ne, a ještě přijedou tak brzy. Francisko? Miláčku? Teda? Ahoj. A kde je táta? Bohužel nepřijde. Ahoj, Lilo. Ahoj, Benedikte. No tak to oslavíme ve 3. Buď srdečně vítán v naší rodině. Děkuji. Prosím? Děkuji. Moje milá Francisko, milý Benedikte. Asi bych teď měla pronést nějakou řeč. Což nezvládnu, ale věnuji vám jednu větu. Větu, která se mi moc líbí a která zní. Štěstí je jen láska. A láska? To je štěstí. Dobře, že jsi přišel. Tak, ale teď na naše zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. No tak, neposadíme se? A kdy se vlastně koná ta svatba? A kde chcete bydlet? Víte, že patro nahoře je volné. Můžete se kdykoliv nastěhovat. Teda nechci se vnucovat, ale už se vnucuji. A přesto tě mám ráda. Ale na takové plány je brzy. Já vím. Miláčku, pomůžeš mi v kuchyni? Jasně. Vždycky jsem moc mluvila, když jsem z něčeho měla opravdu velikou radost. A taky, když jsi měla strach. A ty do mě pořád ještě vidíš, jako bych byla ze skla. Posaď se. Pojď. Lilo. Ten den, kdy Robert...
Ve filmu schovává muž zásnubní prstýnek vždycky do sklenky s šampaňským. Já nechci, abys ho vypila. Chci, abys ho nosila. Lhala jsem ti. Lhala? Ten berlínský medvídek, co jsi mi ho dal, Ano. nikdy nebyl na půdě. Byl celou dobu pořád... V tvé posteli. Ne. Seděl na křesle vedle mě. A teď? A teď? Teď navleče budoucí ženich, budoucí nevěstě na prst zásnubní prstýnek. Vzpomínáš si, jak Franciska a Benedikt zastavili v krámku všechny hodiny? Přála bych si mít tu dětskou víru, že můžeme zastavit čas. Nebo ho třeba vrátit. Vrátit čas, to jsem chtěla často. Ale díky těm 2 mladým se teď těším na to, co je přede mnou. Lilo, to, že jsem tě nechal samotnou... Měl si své důvody. Ahoj. Julie, to je ale překvapení. Víš, co oslavujeme? Představ si, zasnoubení Benedikta a Francisky. Byla jsem právě poblíž, tak to nebudu Ty rušit. nerušíš. Patříš k nám, prosím, posaď se tady, na moje místo. Přinesu ti skleničku. Ahoj, Martine. Já myslela, že zdobíte chlebíčky. Je tady i Julie. No fajn. Martine, prosím. Neskazíš přece Benediktovi a Francisce zásnuby. Mysli na svůj slib. Ten, co si dal Robertovi. Já jsem svůj slib dodržel. Lilo si už vytrpěla své. Ale předstírat, že jsi její přítelkyně? Jak s tím můžeš vůbec žít? Jak s tím můžeš žít ty? No tak. Kde je Martin? Prostě odešel. Alespoň se pokusil. Co pak ses úplně zbláznil? Nech mě na pokoji, teď chci být sám. Vylez ven z lodi. Jo? Plachtit v noci. No a co? Kruci, dost. Zůstaneš tady.
A teď mi řekni pravdu. Celou pravdu. Chceš pravdu? Pravda je ta, že jsem Roberta zabil. Ty, že jsi ho zabil? Nebýt mě, byl by ještě naživu. Moc to pro mě znamená, že se raduješ se mnou. A Martin, vždyť mu nikdo nikdy nic nevyčet. Já ho zkrátka nechápu. Já ano. Nezáleží na tom, jestli člověku odpustí druzí. Člověk musí odpustit sám sobě. Když jsem byl kluk, myslel jsem si, že hlasy z rádia patří človíčkům, co v něm žijí. A tak jsem rozložil rádio na 1000 kousků. Strašně ses na mě zlobil. Ne kvůli tomu rádiu, ale protože jsem ti tvrdil, že to ne já. Že to byli ti malí človíčci, co chtěli z rádia ven. Vždycky si mi říkával, že si mám stát za tím, co dělám. A řekl bych, že to bys měl taky, ať se stalo cokoliv. Přenechám ti kancelář. Někam odejdu. Kamkoliv. Vše, co jsem se od tebe naučil, byla jen prázdná slova. A já byl na tebe tak pyšný. Půjdu za Lilo. Dobré ráno, lásko. Dobré ráno. Strašlivě moc si mi chyběl. Pojeďme odsud. Kdy? Teď? To nejde, Benedikte, nemůžu jen tak odjet. Pojedeme kolem světa do Ameriky, kam budeš chtít. A zbalit si můžu, hm? Jen to nejnutnější. To kvůli Martinovi? Už víš, proč se choval tak zvláštně. Jde tu o to, že nezachránil mého tátu? Benedikte, tak mi řekni, co se děje. Prý nebýt mého otce, tvůj táta by žil. Takže to nebyla nehoda? Co přesně se stalo? Já nevím, Francisco, ale to celé
s námi přece nesouvisí. Jak to můžeš říct, Benedikte? Jasně, že to s námi souvisí. Jsou to naši otcové. Jak myslíš, že se s tím vypořádá máma? A naše děti? Chceš jim jednou vysvětlovat, že jeden dědeček má na svědomí druhého? Jistě, že to s námi souvisí. Je jedno kam a jak daleko utečeme, pořád to bude mezi námi. Musíme se na to pokusit zapomenout. Nevím, jestli je to možné. Nevím, jestli to zvládnu. Co se stalo? Francisco. Chtěli jsme si vždycky říkat pravdu. Nebyla to nehoda. Martin může za tátovu smrt. Tomu nevěřím. Tomu nevěřím. Ať mi to řekne sám. Mami! Francisco, musíme se pokusit, nechci tě nechat jít. To nedokážu. Pak je to vážně pryč. Nech si ho. Jako vzpomínku. Zima bude chladná, říká rosnička od Štarnberského jezera. A ta mívá pravdu. I léto bylo chladné. Z 30 stupňů ve stínu? Každý to cítí jinak. Martine, já jsem přišla, protože chci vědět, co se tenkrát stalo. A nejde už jen o mě, nebo o tebe. Jde o naše děti. Toho dne jsme se s Robertem spontánně rozhodli, že si trochu zaplachtíme. Ano, já vím, bylo pondělí. Jezero bylo klidné jako dneska. Já se nechtěl jen projet, chtěl jsem s ním mluvit. No, a pak slovo dalo slovo. Robert se rozčílil a nadával mi.
Pak ustoupil o krok dozadu a zakopl o lano. A hlavou narazil na stožár. Chtěl jsem ho zachytit, jenže už byl přes palubu. Jistě, že jsem za ním hned skočil. Víš, i když je jezero klidné, nikdy nebývá tiché. Slyšíš vítr a vlny, které narážejí na člun. Taky křik racků. A když neslyšíš nic, je tu ještě tvůj dech. Tehdy nic. Ticho. Mrtvé ticho. Volal jsem ho, já jsem se znovu a znovu potápěl, ale zmizel. A proč... Proč jste se pohádali? Nikdy jste spory neměli. Lilo, Já už nad tím nechci hloubat. Musím vědět, co se stalo. Chci tvou odpověď, ale pravdivou. Ne, já nemohu. Nebyl jsi jen Robertův přítel, byl jsi i můj přítel. Ano. Souviselo to nějak se mnou? Ano, byla v tom žena. Byla v tom žena. A jaká žena? Takže Robert měl milenku? A já myslela, že to jediné, co potřebuje, jsem já. Kdo? To já nevím. Chráníš ji? A co já, proboha? Já nejsem nic? Dobré ráno, Henry. Dobré ráno. Momentíček. Tak. Z památkové péče. Otevři ho ty. No. Takže, vážená paní Vízrová, jelikož má být v zájmu ochrany památek v centru vaší obce zachován soubor historických řemeslnických dílen, rozhodli jsme se na základě argumentů z vaší strany do tohoto projektu zahrnout i hodinářství. Tím je vaše žádost vyřízena ve váš prospěch. Francisco, krámek nám zůstane, není to skvělé? No viď, že máš radost. Ne, ty nemáš radost. Ale co pak se stalo? Zuzi! Ale... Zuzi, prosím! Víš, Zuzi a já, my se už delší čas scházíme A je do tebe zamilovaná. Jenže já byl zamilovaný do tebe. Henry, prosím, Já vím. Ty miluješ Benedikta. Ale víš, od chvíle, co znám blíž Zuzi, tak se mnohé změnilo, víš, s tebou a s ní a chci jenom říct, že... Neříkej to mně. Řekni to Zuzi. Děkuju. A tobě a Benediktovi přeju z celého srdce moc štěstí. Zuzi!
Prosím, celé je to nedorozumění. Já jsem nic neprovedl. Franciska najednou začala plakat. Nevím, co se stalo. Nic nebylo? Opravdu nic nebylo, přísahám ti. No tak, věříš mi? Ano, věřím, jasně. Co se ti stalo? Jsi úplně popletená. To, že se Franci zasnoubila? Všechno byl podvod. Všechno, v co jsem doufala, věřila i co jsem cítila. Poslední léta mého manželství byla velká lež. Robert mě podváděl. Měl milenku. A já si namlouvala, že mě potřebuje a že beze mě nemůže žít. A ty víš, kdo to byl? Nejspíš nějaká, která myslí jen na sebe. Které je jedno, jestli je muž ženatý a ona někomu ubližuje. Bože. A Robert byl tak ješitný, tak zabedněný, že na to skočil. Možná, že to byla láska. Julie, prosím tě, láska? Znala si Roberta i mě. Nikdo nás neznal tak dobře. To jsi byla ty. Ty? Lilo. Julie, jsi moje nejlepší přítelkyně. Byl to můj manžel. Ty jsi to nikdy s nikým nevydržela. A budeš mluvit o lásce. Jak dlouho to vlastně trvalo? Téměř rok. Celou dobu jsem se cítila provinile. Zpočátku jsem se tomu bránila, ale nakonec jsme to chtěli oba. Lilo, prosím, vy dva jste pro mě znamenali nejvíc v životě. A ty jsi pro mě pořád důležitá. Já tě nechci ztratit. Prosím. Žádný člověk nemá všechno. Chtěla si příliš, Julie. Můžeš mi přesto odpustit. Teď nevím, snad uvidíme. Tak, paní Štetnerová, hodinky budete mít v pátek. Děkuji.
S Bohem. Nashledanou, paní Štetnerová. Naschle. Zdravím, paní Vízrová. Dobrý den. Aj. Dobře, no co? Nějak to uděláme. Povězte, Henry. Jo. Hodinářskému řemeslu se v mém věku asi nenaučím, že? Proč? Ale užitečná bych být mohla. Tady v krámku. Někdo vám přece musí pomoct, když Franciska a Benedikt odjedou na svatební cestu. Tomu nějak nerozumím. Porozumíš tomu. Počkej, až ti to povyprávím. Víš, tvůj otec a já tak velmi jsme se milovali, že jsme jeden druhého nemohli opustit ani pak, když láska vyprchala. A my byli jen přátelé. Pravda je, že mě Robert podváděl, jenomže... Já podváděla i sama sebe. A teď se podvádíš znova, když si namlouváš, že Martin na jeho smrti nenese vinu. Kdyby se do toho totiž nepletl, tak by vůbec nedošlo k hádce a táta by žil. Martin to vidí také tak, ale já ne. Kdyby si Robert za svou láskou k Julii opravdu stál, k hádce by vůbec nedošlo. Třeba by se mi i svěřil, že jeho srdce tluče pro jinou. Kdybych mu neustále nedávala pocit, že ho potřebuji, že bez něj nemohu žít. Vyříkali bychom si to. Rozešli bychom se v dobrém. A kdo ví, třeba bych měla odvahu poslechnout svůj vnitřní hlas a ještě jednou začít od začátku. To je fuk. Takže... Kdo zavinil otcovu smrt? Martin, když mě chtěl chránit? Robert, protože se zamiloval? Nebo já? Protože jsem na něj tlačila stejně jako na tebe? Přemýšlej o tom, Francisko. A přiveď Benedikta zpátky. Proč tě Martin vlastně chtěl celou dobu chránit? Proč ses mu všechny ty roky vyhýbala? O tom přemýšlej zas ty. Tak se měj, táto. Nashledanou.
Zrovna jedu za tebou. Ty odjíždíš? Nechtěl jsem, aniž bych se s tebou rozloučil. Benedikte, prosím nejezdi. Ty dokážeš zapomenout? To přece s naší láskou nesouvisí. Ani není na co zapomenout. Lilo mluvila s Martinem. A až se dozvíš celý příběh, taky to pochopíš. Tak. A teď bych ráda, aby jsme znovu navlékl prstýnek. Abychom se konečně mohli vzít a vydat se kolem světa. Pokud mě už ale nechceš, tak... nevím, pak budu zase muset zůstat sama a... Ty jsi mluvila s Julií? Jednou se s ní jistě usmířím. Určitě ano, ale potřebuju čas. A ještě něco. Pokud jde o ženy, drží přece muži obecně pospolu. Proč jste se pohádali? Co tě tak vyprovokovalo? Nechtěl jsem, aby ti ubližoval. Pokračuj. Po mém rozvodu. Lilo, byla jsi jediná žena, kterou bych mohl milovat. No, byla jsi žena mého nejlepšího přítele. A ty nejlepší přítel mého muže. A teď? A teď bych potřebovala přítele, který mi poradí s nákupem auta. Nemuselo by ani být nové. Raději ojeté. To bych brala. Tak, naši milí, od nás pro vás! To jste ale nemuseli. To je neuvěřitelné. Taková nádhera. Podívej na ten krásný kabriolet. Ale my jeden máme. Ne. Tenhle je pro matku nevěsty. Za to, že vychovala tak báječnou dceru. A vy dva, buďte šťastní a nezapomeňte, že štěstí je jen láska. A láska je štěstí. Díky. Dobře o ní pečuj. To budu. Maminko? Nashledanou. Opatrujte se. Dávej pozor. Mami. Holčičko. To je holčičko. No. Tak, opatrně vy dva. Pozor, Dej na ní houpa pozor. se to!
České znění připravili Radana Hermanová, Lucie Štěpánková, Petr Gelnar, Pavel Šrom a další. Překlad Andrea Nováková, dialogy Monika Macků, zvuk Daniel Němec, produkce Petra Riglová, vedoucí výroby Marie Přívratská, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf producent Jaroslav Richter, režie Martin Velda. Ve studiu Media Promotion Dubbing člen skupiny Media Group vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2014. A očekávat hosty.